Range Rover Sport, i ten můžete na kanálu Dajbych 4x4 najít. A proč? Protože na něm máme ARB Esperance. Střešní stan, který je hybridní, krásně na auto pasuje, jsou v něm rovnou kapsy na boty, jeden, druhý pár bot, tady organizér na drobnosti, a nahoře je krásná 5 cm matračka, dvě krásní okna po bocích s moskytiérou a ještě jedno, je tady dokonce střešní okno. Vybavení je samozřejmě i tím ledkovým páskem, a to nejenom nahoře, ale je tady ledkový pásek i dole, dá se to připojit přes USBčko a můžete zvesela svítit. Aby to bylo kompletní, dávali jsme sem i markízu, je tady dvoumetrová markíza, a tu jsme přidělali rovnou střešnímu stanu, že tady máme krásně přidělanou.